Jaké vize i obavy ohledně našeho kraje má nová hejtmanka paní Pecková? A co se jí vybaví jako první, když se řekne Poděbrady? Paní hejtmanko, já jsem během domlouvání našeho rozhovoru viděla a pochopila, jak náročný program máte, proto vám chci moc poděkovat, že jste si našla čas na naše diváky a čtenáře Poděbradského zpravodaje. Máte zkušenosti s náročnou prací žurnalistky, starostky, přesto teďka v té nové roli hejtmanky, jak zvládáte nápor na svoji osobu? No je to samozřejmě hrozně náročné, protože jedu už nějakých vlastně 14 dní, téměř denně od rána od 6 vlastně až třeba do 9 do večera. Dnes jsem tady na kraji už byla před 8 hodinou, měli jsme krajský výbor starostů a nezávislých, potom jsme měli radu Středočeského kraje, po radě jsem měla krizový štáb Středočeského kraje, potom jsem měla teďkon asociaci krajů, také v podstatě krizové řízení s hejtmany a s centrálním krizovým štábem. Teď mluvím s vámi během jediné půl hodiny, kterou mám k dispozici a od 6:30 nebo od 6:30, pardon, mám zase grémium samospráv kvůli financím a rozpočtům a té finanční katastrofě, která nás potkala. Takže je to opravdu náročné. Snažím se vycházet novinářům z tím, ale kradu chvíle, teda proto vhodné, ale takhle se to nedá dělat dlouhodobě, to mi je jasné. Celý den být online, jít ze schůzky do schůzky, to je obdivuhodné, že jste večer takhle usměvavá. Já osobně znám spoustu lidí, kteří vám fandili a jsou moc rádi za to, že jste byla zvolena právě do funkce hejtmanky Středočeského kraje. Co na to říká vaše rodina? Podporují vás v tom, co děláte? Zvládají to? Tak zatím to zvládali, teď je to trošku náročnější tím, jak se paradoxně uvolnila ta situace a jak se samozřejmě chodí do školy a už jsou různé kroužky a mimoškolní činnost, protože když byly děti doma, tak oni to dávali v pořádku, v pohodě, pomáhala mi moje maminka, pomáhal také jejich tatínek a nějak jsme to zvládali a samozřejmě nebyla ta mimoškolní činnost. No a teď samozřejmě už jako je škola, takže hned první den jsem zaspal, protože já odcházela v 5:45 z domu a on měl budíka na 6:30 a samozřejmě spal, takže budík ho nevzbudil, ale jinak jo, tak snažím se i s přáteli třeba z Mnichovic, když naše děti chodí na stejné kroužky, tak si je vyzvedáváme nějak jako navzájem a střídáme se, tak teď teda já jim neposloužím a spíš pomáhají oni mě. Ale zatím to dáváme a děti jsou už poměrně veliké, takže na to, co je v dochozí vzdálenosti, samozřejmě chodí pěšky, někam si dojedou vlakem a jenom to, co je nedostupné, tak je třeba odvezu. Nebo někdo z přátel nebo z rodiny. Tady je krásně vidět, že když člověk musí, tak zvládne i nemožné. No, já si myslím, že nejlepší time management umí matky. Když se vrátím k vaší práci, máte bohaté zkušenosti v roli místostarostky a starostky. Co považujete za své největší úspěchy právě v tomto úřadu? Tak za největší úspěch považuji to, že mám pocit, že Mnichovice tak jako drží pospolu, že je tam velmi dobrá atmosféra mezi lidmi, aspoň já mám ten pocit, že jsou velmi aktivní, že se zapojují do toho života v tom městě, že se zapojují i do toho, co se děje na té radnici, tak z toho mám velkou radost takové té občanské, ono se tomu odborně říká participace, ale říkejme tomu občanského zapojení. No a pak mám radost, obrovskou radost z naší základní školy, protože když jsem nastoupila v roce 2010 do funkce a měla jsem jako místostarostka na starosti školství, tak měla škola 330 dětí. Dnes má kapacitu 880, jsme už ve třech budovách, teď budeme stavět novou školní kuchyni s jídelnou a vlastně stále jsme v situaci, že nemáme kam ty děti dát, takže teď jdeme cestou nějakých detašovaných pracovišť v obcích, které k nám spadají a které jsou našimi školskými obvody. A chtěli bychom, aby ty malé děti na prvním stupni byly co nejblíže domovu a chodili do té své malé školičky, jak nám jezdili jenom jako na druhý stupeň do té větší, velké spádové školy. A jinak i prvňáčky máme v oddělené škole na náměstí, kterou jsme vlastně zrekonstruovali a vrátili ji zpátky z život, protože to byla bývalá měšťanka založená v roce 1860. Takže ty malé děti jsou trochu odděleny od těch velkých vlčáků v té velké škole, aby měli klid
z toho přechodu z mateřské školky do základní. No ale jinak mám radost z všeho, co se v Mnichovicích děje. Těch investic byla celá řada. V letošním roce se investovalo rekordně. Stavili jsme i vodovod, kanalizaci v jedné části města. Stavíme kilometr a půl dlouhý chodník. Postavili jsme parkoviště Park and Ride na nádraží, to znamená odstavné parkoviště na nádraží. Rekonstruovali jsme ulici u nádraží. Teď také rekonstruujeme hasičárnu. Je toho celá řada, z toho mám radost. Je to spousta práce, ale vidím výsledky. Určitě. Když člověk vidí výsledky za svojí prací, tak ho to nabije novou energii a vidí, že to má smysl. S jakou vizí jste vstupovala do role hejtmanky? Moje vize je vlastně v podstatě úplně totožná jako vize, když jsem nastupovala do Mnichovic, akorát v trochu větších objemech, větších číslech a v některých jako trochu odlišných projektech. Nebo samozřejmě i hodně odlišných projektech. Chtěla bych, aby ta atmosféra ve Středočeském kraji se změnila, aby lidé měli pocit, že jsou hrdými Středočechy. Také bych chtěla, aby se třeba zaměstnanci Středočeského kraje nemuseli stydět říct si svým známým nebo někoho, koho potkají a zeptá se jich, kde pracuješ, tak aby řekli, pracuji na úřadu Středočeského kraje a nevymýšleli si něco jiného. A chtěla bych, aby se ten kraj vlastně dovedl do 21. století i co se týče digitalizace, co se týče těch procesů, které třeba někde jsou už běžné, tady stále ještě nebyly, aby měl samozřejmě opravenou síť středočeských silnic, aby měl dobrou síť zdravotnických zařízení, aby měl dobrou síť středních škol, které zřizuje kraj, protože Středočeský kraj je zřizovatelem těch středních, ne těch základních nebo mateřských, a aby ti školáci dostali opravdu kvalitní vzdělání a aby vlastně si ty školy vybírali rádi ty studenti a neměli potřebu tolik za studiem jezdit do Prahy, protože pražské školy jsou opravdu na nesrovnatelně vyšší úrovni. Ohledně toho už jsme se setkali vlastně předevčírem i se vzdělávacím institutem Středočeského kraje a s pražským inovačním institutem, které se hodně věnuje školství a máme celou řadu společných plánů v oblasti školství, tak to je určitě důležité. No a bylo by fajn, aby třeba nemuseli lidé za každou věcí jezdit do Prahy, ale aby našli veškeré to zázemí v tom městě nebo v širším okolí, kde bydlí. To by bylo fajn a aby střední Čechy byly opravdu místem k životu, jako kde se dobře žije, protože mají našlápnuto k tomu být jedním z nejbohatších regionů v naší republice, ale musí ty služby být i rovnoměrně rozloženy, protože samozřejmě to zázemí kolem Prahy je zcela jiné než některé krajové části, ale máme i takové vnitřní periférie, to znamená ne příliš daleko od Prahy, ale jsou to taková odtržená bílá místa, tak to by bylo prima, aby se změnilo. A abychom tedy nebyli skladovým prostorem plným skladových hal a montovacími firmami, ale abychom byli firmami mozkovými, abychom nebyli montovnou, ale mozkovnou, protože opravdu na to je taky našlápnuto. Ta věda a výzkum ve Středočeském kraji má velmi dobré zázemí a může se jí tady velmi dobře dařit. Skvělý, to zní úžasně, takže samozřejmě vám fandím a držím palce. Ale to je běh na dlouhou tráť. A jak to, že jste nezmínila to a to a to, říkám, jsem tady 14 dní, nebo všichni kolegové 14 dní, ale ono se některé ty věci nezmění samozřejmě ani za ty 4 roky, protože například ta mozkovna místo montovny, to je samozřejmě, to jsou dlouhodobé projekty. Na druhou stranu třeba z Evropské unie na to ty peníze budou a měli bychom je čerpat, využívat a stavět třeba vědecká centra. Vy jste to už částečně popsala. Když pomineme tu situaci okolo koronaviru, co teďka náš kraj trápí nejvíce? No když pomineme tu situaci covidovou a třeba ten covid jednou nebude, tak nás bude teď nejvíc a možná si to mnozí občané ještě neuvědomují, ale trápit obrovský nedostatek finančních prostředků, které budou chybět vlastně v té veřejné správě a v té samosprávě. To znamená v tom, co pro nás zajišťují obce nebo kraje.
protože ono to, že možná budeme mít nějak o trochu víc korun ve své vlastní kapse, je sice pěkné, ale zase ony ty peníze budou od někud odebrány a my nebudeme jako občané dostávat třeba služby, na které jsme byli dosud zvyklí, na to ještě lepší, které bychom třeba chtěli. Takže pokud se teď nezmění vlastně ta sada zákonů, která byla schválená v poslanecké sněmovně, tak ten dopad bude opravdu fatální. On by byl tak jako tak kvůli covidu, protože se vybírá daleko méně daní, takže bychom museli hospodařit s daleko menším rozpočtem než v roce 2019, ale teď k tomu je ještě ten dopad daňových balíčků. Takže oproti roku 2019 je Středočeský kraj minus 2 miliardy. A ono na jednu stranu se může zdát, že z rozpočtu zhruba 33 miliard, to není příliš, ale on rozpočet 33 miliard je rozpočet, který je vlastně virtuální, takový průtokový, protože kraj jenom dostává peníze z ministerstev, které posílá třeba hned do škol, například na platy učitelů. Takže to, co kraj opravdu může použít a opravdu s čím může disponovat, je zhruba 10 až 11 miliard korun. A to zahrnuje vše. V tom máte veškerý provoz třeba, který je spojený s krajskými nemocnicemi. Je tam provoz právě středních škol, je tam provoz všech sociálních zařízení, která zřizuje Středočeský kraj. Je tam provoz veřejné dopravy, opravy silnic a tak dále. Takže ta částka, se kterou z těch zhruba 11 miliard mohl kraj disponovat a použít je na to, že postaví něco nového nebo opraví ty budovy, které má, tak to byla částka zhruba kolem 1,7 až 2 miliardy korun. A to teď musíme najít na úsporách, takže my na ty investice teď nemáme ale opravdu vůbec nic. Takže to škrcení opasků a hledání úspor je obrovské. Samozřejmě jsme se snažili najít ty úspory právě v těch provozních financích, ale vy nemůžete zavřít školy definitivně, byť teď nějaké úspory v provozu budou, protože nebyly otevřené celou dobu, ale nemůžete zrušit veřejnou dopravu. Naopak, teď, když jsme ji omezili z důvodu covidu, my jsme ji omezili, abychom ten propad a tu ztrátu snížili. Na druhou stranu samozřejmě lidé tou městskou hromadnou dopravou nejezdili, protože byli doma a nechodili do práce, děti nechodili do školy. A ten propad na tržbách je zhruba ve výši těch téměř 600 milionů korun. A my teď jako ty peníze na to nemáme. Takže opravdu se škrtá masivně všude. A my jsem třeba zrušila ples Středočeského kraje, který jsem měl konat, tuším, v Berouně, protože stojí milion. Pak jsme si tady nekoupili nějaká služební auta, na které tady byly peníze v rozpočtu. Pak jsme třeba zrušili to, že nebudou kumulované odměny za různé funkce, ale že bude odměna jenom jedna pro zastupitele. Ale to se pořád pohybujeme, bohužel v malých číslech a v podstatě v jednotkách milionů, ale my tady potřebujeme najít úspory v řádech 100 milionů. A to mě mrzí, že jsme slibovali, že budeme podporovat třeba obce při výstavbě vodovodů, kanalizací, na což bude velmi málo peněz, že budeme podporovat dobrovolné hasiče, tam zatím teď peníze nejsou žádné, že budeme podporovat kulturu, sport, tam je také peněz vlastně v kultuře, žádné v těch fondech, ve sportu, ve fondech nějak speciálně určených třeba na výstavbu hřišť nebo něco takového, nejsou zatím také peníze, jako to mě velmi mrzí, ale je to takové krizové řízení, opravdu jako hospodaření v krizi. A snažíme se teď vlastně všechny ty velké projekty, které byly připravené, zejména týkající se silnic nebo nemocnic, tak se snažíme zachránit za cenu, že si na to půjčujeme teď 1,5 miliardy korun z Evropské investiční banky plus ještě od České spořitelny. Tak to mě mrzí, protože ráda bych nastoupila do funkce v jiné době a v jiném čase a nemusela řešit pandemii, testování
učitelů, testování návštěv domovech seniorů a testování celého národa a takovéhle finanční propady. Ráda bych dělala samozřejmě pěkné věci, které ten kraj povedou kupředu a teď je to spíš zatažení za záchranou. Často tak v životě chodí, že se musíme zhostit nových rolí v těžkých dobách. Ale zase jsem si říkala, jako, že nebudeme občanům prostě to jako malovat na růžovo. Budeme jim říkat ty věci otevřeně, budeme dělat bohužel i nepopulární rozhodnutí. Třeba jsme zrušili jízdné zdarma pro studenty a pro seniory, protože 75% platí to jízdné zdarma stát a ještě těch 25% doplácel kraj, takže seniori a studenti jezdili úplně zadarmo, ale museli si žádat poměrně takovým formulářem docela a složitým řízením, ale samozřejmě vyžadovalo nějakou administrativu, si žádat o tu refundaci těch 25%. To jsme zrušili, protože to dělalo zase dalších 8 milionů korun. Plus možná budeme zdražovat třeba jízdné v hromadné dopravě, což je mi taky líto, protože vlastně my chceme do té hromadné dopravy ty lidi nalákat a to zdražení tomu nepřispěje, ale ony ty ceny jízdného byly vlastně 8 let na stejné úrovni, 8 let se nezvyšovaly a jenom inflace je nahoře o 20%. A to všechno ten kraj vlastně dotoval. A jenom, že on byl v době, to bylo v době, kdy na to měl peníze, teď jsme úplně v jiné době. Bohužel. Abychom ten náš rozhovor nezakončili jenom výčtem starostí, obraťme list. Jaký je váš vztah k našemu městu? No, tak můj vztah k vašemu městu je poměrně dost vřelý a letitý, protože moje maminka v Poděbradech, když byla mladá, dost často pobývala a já jsem do Poděbrad hrozně ráda jezdila, ona mi je ukazovala a já mám nejoblíbenější fotku mojí mámy, která je tam jako krásná mladá kočka a je samozřejmě před tím lázeňským domem na kolonádě u těch květinových hodin a to je pro mě taková jako srdeční fotka. Takže já jsem tam pak jela v mládí se svými spolužačkami a udělali jsme úplně stejnou fotku ve stejném věku jako máma se svými kamarádkami na té fotce a už jsem tam byla od té doby několikrát s dětmi. Současně tam mám některé přátele, ke kterým jezdím, současně miluju vaši zmrzlinu na náměstí. Nedávno jsem tam kolem běhala podél řeky, jela jsem také na lodi a také jsem u vás několik víkendů bydlela přes noc, protože jsme s přáteli byli v Poděbradech hrát golf a udělali jsme si takový hezký večer a druhý den s golfem, takže Poděbrady jsou pro mě taková srdeční záležitost, která není vlastně daleko od Mnichovic. To se moc líbí, já taky říkám, že Poděbrady jsou srdeční záležitost. Chtěla byste na závěr něco vzkázat čtenářům Poděbradského zpravodaje? Já vám taky moc děkuju. Já bych chtěla všem posluchačům, divákům a čtenářům popřát, ať tu výzvu covidovou, která do našich životů vstoupila, bereme jako s velkou pokorou, protože si díky ní uvědomíme spoustu věcí, které jsme si třeba předtím neuvědomovali. Třeba jak je důležité mít možnost být se svými blízkými, nebo jaké možnosti jsme měli, když jsme mohli kdykoliv, kamkoliv jít, jet, cestovat a jak je to teď cenné, tak si toho, myslím, budeme mnohem víc vážit. Strašně bych přála všem, aby vybojovali to, co je pro ně důležité, to znamená všem živnostníkům, aby přežili, všem firmám, aby neskrachovali, všem samoživitelům, kteří třeba přišli o práci a starají se o své děti, aby to zvládli, protože teď samozřejmě víme, před Vánocema každé dítě bude chtít dárek a mnohdy není v těch rodinách na zajištění těch základních potřeb. Ale aby jsme to všechno brali s nadějí, protože já věřím, že ta doba pomine a že se dřív nebo později na ten virus najde řešení. A přála bych všem, aby měli krásné Vánoce v klidu a nějaké duševní pohodě, byť je to pro některé teď náročné a složité. Paní Hejtmanko, já vám moc krát děkuju za váš čas. Přeju vám krásné Vánoce a také mnoho úspěchů ve vaší práci. Napište nám, jak se vám rozhovor líbil a jaké další osobnosti by vás zajímaly.